Zdravíčko, vítejte zpátky u mého Let's Play na Half-Life 2 VR. Takže v minulém díle jsme dorazili do města 17, potkali nějaké odpůrce režimu, prozkoumali tajná místa, rozčílili strážníky, založili si po žebříku a z toho všeho se skoro poblili. No a to už je na čase pokračovat. Tyjo, a jestli někdy plánujete hrát nebo dělat videa z VR her, tak tyjo, zase načítám. No jestli plánujete dělat videa z VR her, tak ty vole, jsem zpátky. Proč? Sakra. Tak jo, sakra. No není to jednoduché dělat, toho vás teda musím varovat. Připravovat to, nastavovat to, testovat to. A hrát to, ježi, no to hraní ještě dobrý, ale... A i tak. No věda, konečně. Jdeme to prozkoumat. Ještě jsme se snažili přihlásit přihlásit k policii, ale nějak jsme asi narazili jsme jenom na Barneyho, který nás dělám, který tam byl taky záškodník. Třeba ještě bude mít možnost. Jo, kolo, pojď. No teda, o, to je hezky si to prolínu. No, nemá teda řetěz, šlapadla jsou teda všelijaký, no ty, třese se. Ty textury jsou zlepšené, já jsem to ještě jednou zkoušel zrušit, ty zlepšené textury. A nebyl to dobrý nápad, protože fakt... Jak tam byl ten telefon třeba, tak tam nebylo vidět vůbec nic. Bylo fakt celé. Jdeme jezdit na kole. Pojď. To bylo úplně... Pojď se. Rozmazané všecko. Pojď. Tak na kole nebudem jezdit. A pryč. Minimálně pokud hrajete ve VR nebo co, tak je lepší mít ty textury pořádné. Tak jo, pak jsme lezli do nějakého náhodného baráku, vůbec nevíme, co děláme. Ani nevíme, jaký je náš cíl. Kdo pak tady je? Tak jo, dobrý den. Jsi nějaký malý, ne? Byl jsem nějaký vysoký? Jsi sakrtej. Nejsem vysoký, co se zde děje. Au. Svině. Já jsem se chtěl přihlásit k policii. Pojď. Máte nějaké přihlášky? Kde se přihlašuje? To si vyřídíme spolu. Já se nezdá, že jsem vysoký, když to všichni jsou malí. Ukaž. Ne. Podla ho odpovídá. To je nějaký prděl. Možná to jsou děcka. Asi jo. Tak dobře, nebudeme mlátit, teda hladit děti. FBI, open up! Kdo tady je? Tě bude mrzet, pojď. Pojď sem. Já vím, kdo seš. Pojď. No. Má silové pole. Jak se s tou bavit? Já budu slyšet, počkat. Chceš mi to ještě jednou? No, prdě. Tady máte naštěstí tlačítka na ovládání na tom přímo. Nechápu, proč všichni pijou nějaký alkohol. To je trošku divný. Nebo piješ, co piješ? Jo, to je lepší. Až moc. A tady Gmanova taška. To je fakt jako utopie, protože oni, mně se zdá, že nikdo nechodí do práce. Všichni sedí doma, nebo co? Všude nějaký chlast. Koncají mlíko 5-litrové snad. Podle té velikosti. Čínské jídlo všude. Televize zapnutá neustále. Nikdo nic nedělá. Šumí z okna. Já jsem fakt nějaký vysoký. Jinak jsem nastavoval titulky a všecko. A bude trošku jiné teď. A nebo nás nějaké video ukáž. Sakra. A to jsem viděl. Z okna. To nejde hodit. No teda.
Pojď sem. No to je nějaký silník tady. Původně to šlo. A dobrý. Tak tady to máte. Je někam pryč? Minulé sakry nebyly všichni tak věc, tak malý. Co se děje? Tady se nějak nedá nastavit výška, ale podle velikost dveří a tak, to odpovídá. Žádná změna. Tak, počkej. No, není to moc rychle na hraní. Pojď. Pojď. Tak nic. Už ty tady jste? Dobrý den, pane profesore, nebo co? To je divný, minule nebyli tak malí, co se děje? Can't take it anymore. What are we going to do? Nikdo není spokojený s režimem, když teda nemusí nic dělat. A možná... Možná jsou buď v práci, nebo... Ne? Takže teď asi skončila pracovní doba? To nevím, jestli je ráno, možná měli noční, tak jo. Halo. To je divný. A to zkusím vycentrovat, nebo co? Recalibrate. Sakr. Mně se zdá, že ty postavy jsou menší. No nic. Hrozně. Dveře jsou normální. Jsi mě lekl nebo co? Nebo já jeho. Skoro. Tak co? Jsou nějaké asi požadavky, aby policie byla menší než ostatní? Aby byly líp hůř vidět. Nikdo volá. To si myslíš, že jsteš? Což sakra, tady jsou všichni. Já vím proč. No, teď je otázka, jestli jsem teď živej. Jestli přežiju. Tak nic. Moje nesmrtelnost skončila asi. Jak jsem to dobře pochopil, tak... Tohle se stalo, protože přišel Gordon a... A množství lidí v tomhle baráku přesáhlo normální limit. Takže je potřeba to zredukovat. Pryč, já nemůžu běhat. Ty vole. Ježišmarja, nevím, kde jsem. Je tak super, ovládání. No jsou fakt malý, teď jsou tak malý. Jinak ty titulky budou vidět dvakrát, nevím proč, ale v tahle část je ještě hodně omluvený, takže... Možná bych měl pomoct tím, ale přesunout tam tu skrýt. A nikdo není, kecáš. Kaš. Dík za pomoc, asi? Za oběť, možná bych to měl možná uložit tady. Se to dlouho neuložilo. No, tak se to uložilo automaticky. No, kde tam je? No, takže Gordon vždycky dělá problémy všem okolo. Dobrý. Tady máme nějaké hmotné světlo přímo. Pěkný. No teda, je to teda z roku 2004. Je tam pak tam ještě byl update grafický. Teď už možná můžu umřít, sakréš. Měl by se schovat. Kaž. A oni, no. Ne. Ustřílí na mě, ale nemůžou se mnou jít, že ne? Možná. No, tady se prohlídnout. Pěkný. Tam je cement. Cement, asi. Ten nápis. No, to jsou teda velmi úspěšní ve střílení. Máte z toho, že zaměstnáváte děti u policie. Už to začíná fungovat. Co ty, Heisler?
A jinak ta citadela se zdá být, jen, to asi nebude 3D, ale na to dálku je těžko poznat. A už vám došly náboje? Ne, nic. Je to uložený? To musím uložit. No teda jednoduché na ovládání to opravdu není. Nebo možná jsem to neměl spouštět na hlav s nejvyšší obtížností, ale abych to mohl otestovat. Aspoň. Proč nejdete za mnou? Možná mě chcou jenom někam navést. Ukaž. A zdá se, že některé věci jsou buď obrovské, a ty postavy jsou zase miniaturní, nebo co? A asi víte, co se teď stane. Dlouho jsem nespadl do žádné díry, tak hop. Ty vole, to je docela nepříjemný. Tak co teď? Vložilo se to, že? Mělo by to být mnohem plynulejší. Já minule jsem to nahrával přes nějaký Steam VR pohled. A teď to nahrávám přímo přes část, kde se promítá to video, nebo ne. Přímo přes to a okno se hrou. Ano. Já mám doprovod skenerský. No je teda cítit ten prostor, ale není to tak nepříjemné, jako by to bylo v realitě asi. Jak mi to dochází možná. Že to není skutečné? Nebo jo? Nebo to není tak vysoko ještě? Ježišmarja. No je to docela nepříjemné. A rychlost nějaká moc vysoká. No nemají mě rádi. Nevím proč, co jste mi zase udělal. Jsou naštvaní, že jsem se nechal zmlátit asi. A tady ještě budem jednou. Možná, v tom, nevím jestli v tomhle let's play, ale myslím, že to není naposledy, co jsem si tuhle hru budu hrát. Ještě se plánuje grafit verze s úplně novou grafickou, novým grafickým zpracováním. Převedené jakoby do Unreal Engineu nebo co. Dobrý. Jsme tam. Escape the apartment block. No vida, dokonce možná tam bude i vidět. Achievementy? Sakra. Ještě bych měl nějak vyřešit, jak používat mikrofon. Protože nevím, jak mám připojit. K tomu to nejde připojit, ten sluchátkům, nebo těm brýlím. Co tohle je vůbec? A když se otočím bokem takhle, někam, tak to není moc slyšet asi. Zase, to je jaký obrovský. Já myslím, to nechápu moc asi. Já nevím, jestli ty věci v té hře nějak měnily pro tohle VR verzi. Ale tohle je opravdu nesmyslně obrovské. Tohle vypadá jak... Já nevím, když to hrajete normálně, tak to vypadá úplně miniaturně. Ale tohle vypadá třeba normálně. Co? Jo. Krabice taky. Už se začínal zvykat na ty pohyby šílené. Tak jo. Připravíme si... Asi nic, tady se nedá projít ženem. Nic, sakra. Nemá to sice kliku, ale dělá to zvuky kliky. Tak si vezmeme barvu. Nebo tohle, to je olej asi. A jdeme se podívat dolů. To bude určitě skvělý nápad. Au. Au, už jdu na férovku. Pojď, děcka. Hajzlovéni. Pubertácký. To se děje, já nevím. Dr. Freeman, I presume. Ano, kde to sakra se leží? I'd better hurry. Tak co? The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way. Jsem přímo ležel v zemi, nebo co? Ježíš, proč? Dr. Kleiner said you'd be coming this way. Alex, ty seš taky jak miniaturní. I don't think it occurred to him that you might not have a map. Divné. Tak u Alex bych to čekal, že bude menší asi, ale... This way, Gordon. Ne, ne.
Ty mě říkáš Gordon? To jsme ještě neznáme. Než já ji taky říkám Alex asi. Doložené? A ukáž. Jej. Tak nic. Já nechci být zachránce lidstva. Jo, chci. Prdele! No úplně vy. Nějaké glitche tady asi jsou, jsem Dr. Kleiner said you'd be coming this way. I don't think it occurred to him that you might not have a map. Sakra. Já nevím, co mám dělat teď. Minule tam tady ti policajti byli větší, se mi zdá. This way, Gordon. Že bych lítal nebo co? Tak jo. Slušně. Ne, nic, ty modely jsou fakt menší, já, nech, já to moc nechápu asi. Nebo sakra, nejsem? I'm Alex Vance. Čau, Alex. I worked with you back in Black Mesa. I'm sure you don't remember me, though. Moc ne. Man of few words, aren't you? Yes, já jsem muž činu. Víš? Dám je první. Nedí. Všecko je normální velikost. Black Mesa? Your old administrator. Já už jsem ho viděl. Don't get my dad started on Dr. Breen. Teď se musím dívat, musím být opatrný, kam se dívám, abych tak vypadal jak úchyl. Všetě vidět, kam se dívám. Nebo méně jak úchyl, aspoň. Funny, you showing up on this day in particular. OK. Tak jo, ale ty. Je fakt, že Barney byl taky malý. Gordon. We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals. Today, we're finally on the verge of having a better way. Okay. Já slyším, jako by byla hned vedle mě. Nevím proč. Here, let me buy you a drink. Chceš mě koupit prý novou soukrovou rezervu? Chceš mě? Chceš, abych zapomněl na tebe nebo co? Se nestane. Oh, and by the way, nice to finally meet you. Já taky, tě rád poznávám. A, takže tohle je Lambda místo. Tohle tady, co tohle vůbec je? To je nějaký sklep? A, tohle je vlastně... A, to bude jako by... Well, come on. Dr. Kleiner's waiting. A, zásobovací místo, nebo co? A jo. This way, Gordon. A, to je lepší. Ne, není. A tady je doktor Kleiner. Blast that little. Ciao. Where did she get to? Lamar, come out of there. Uh-oh, everything all right, Dr. Kleiner? Oh, hello, Alex. Well, almost all right. Lamar has gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and my Ciao. Goodness. Gordon Freeman. It really is you, isn't it? I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he? We owe a great deal to Dr. Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Oh, really? Alex has just installed the final piece for our resurrected teleport. I can't take any credit for the breakthrough, Doctor. Nonsense. Your talents surpass your loving. Let's just see if this thing works, okay? Kleiner. Well, is he here? Buddy Alex. There you are. Man, Gordon, okay. You stirred up the hive. Sakra, co se děje? We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for. Don't worry, he's coming with me. That's right, Barney. This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission. You mean it's working? For real this time? Because I still have nightmares about that cat. No, no, there's nothing to be nervous what about. Cat? We've made major strides since then. Major strides. What cat? Kočka se jmenovala Doc, Major Stats. Since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies. What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor. A počka, tady I've got to get back on my shift. Tady je teleporter, musíme zkoušet. Kaš. Tak jo. No vidíte, už jenom funguje. Asi? Tady nic, co to vůbec je. To je kaktus. No, vidíte. Lamar!
Wow. Lama je obrovská. Obrovská. Never fear, Gordon. She's DB and completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head. No, to odpovídá velkosti. Get that thing away from me. Here, my pet. Hop up. No, not up there. No, no. Careful, Lamar. Those are quite fragile. Oh, fine. It'll be another week before I can coax her out of there. No nic. Yeah, longer if we're lucky. Ty nemáš rád zvířat? Barney, you're not an animal person. Tak jo, tady je máme další. Já mám vlastně, to je vlastně achievement za... Go ahead. Slip into your suit now. Za zničení teleportéru, kaž. No, to... Vypadá to, že to funguje. Až moc dobře. Třeba tam dát něco obrovského, kaž. Pumalok? Není pumalok. Gordon, the longer you delay, the greater the danger to us all. Ahoj. Čím dřív tam půjdu, tím dřív se to zkazí všecko. Ty to víš. Gordon všecko spouští. Ty nejhorší věci. Ty se nebudeš dívat, to není ono. To. A co? Co se začíná kazit? Gordon, we don't have time to fool around. Get your suit on. Já mám čas. Klíde. A co? A ještě nic. Chce nějakou krabici velkou. Prtá, wow, to je super. Zajímavý. Potom. Možná nějakou opravdu krabici. Něco velkého. Prtá. A nic. Něco většího. Nějaký monitor. Dr. Kleiner says you should wear that. Hele, na kibici. Doktor Kleiner není můj velitel. Já jsem tady návštěva. O, prostí. Sakr. Tak. If you please, I'm eager to see if your old suit still fits. No, jediný doktor Kleiner. Let's get a move on. Je hodnej na mě? A co, už tady? No? To začíná kazit. Tyhle, to vás hledám narychle. No, konečně. Mám achievement. Break the mini teleporter. What cat? No, tady vlastně brodíme nikde, ne? Tady? Tam je. To je tam v těch místech, kde Gordon, jsem se podíval na ten vlak do Nova Prospektu. No, oni tady mají dokonce i pohled na tohle. To je za Kleinerovou laboratoři, myslím. Tyjo, to je dobře vidět. To se mi líbí. Pěkný. Možná bych měl trošku se uvodit. The greater the danger to us all. A tohle nevím, co je. A oni to vlastně sledují sami. Aha, já myslím, že to je kamera kombajnu, to mi nedávalo moc smysl. No, time to suit up, Gordon. Ale jak je tak malá, to je rozdobilý. Tak jo. Oblek se zdá, že odpovídá velikost stejně, jakž takž. Možná je to nastavené pro menší hráče. A je ono. O, tak takhle to funguje. Zdravý oblek. Tak máme zdravý oblek. Já vidíš? Well, Gordon, I see your HEV suit still fits you like a glove. At least the glove parts do. Yeah. I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials. Now let's see. Ale máme. The Mark V has a best environment suit has been redesigned for comfort and utility. Oh dear. Tohle je starý screensaver z nějak z roku, ne, z Windows 98. Průlet galaxii. Musí se dívat něco. No je to teda zlepšené ty, no, z Black Mesa. Textury, ale i tak to nejde pořádám. Mamička, kaž. To je zajímavé. The Mark V hazardous environment suit has been redesigned for comfort and utility.
Zbytek jsou... No ono to celkově vypadá jako mimozemské znaky. Ale podepsané není. Pěkný. Detaily. Myslím, že bych možná dokázal hrát aj ty volega. Já se dívám úplně jinám. To jsem. Shit. Asi bych dokázal hrát aj Half-Life Alyx, ale možná ještě počkám, až budu mít lepší vybavení. Něco, co má ty rukavice, které dokážou opravit. No, to tam funguje. Nebo ne. Jednotlivé prsty ovládat, ale nevím. Sakra, kdo to hraju. Ještě chvíli. Nic jsme nestihli zase. A ukaž. No, tady Gordon. A Kleiner. Eli. A to jsou nějací. Tamhle, tam byl taky. To trošku vypadá jak G-Man, ale není to G-Man. Ten G-Mana nikdo neznal. A Kleiner byl v časopise Jana Veda. Level z nula kvantum. No, tady Eli. Sakra. Prte. Ne. Jo, ježišmarja. Nějaké zkažené. Find me watermelon for Lamar, no, okay. You must refill limit. Nic. Něco jde přečíst. Tohle je ten teleporter. Tady New York Times. And this near, asi. Incredible salad? Nebo co? No. This way, Gordon. Pěkný. Uncle Kleiner. MP Patrol, aha, takže to je pro párního. Zajímavé, ne? To je to nějaké, ani nevím co. Evolution, aha, to bude asi nákres. To Human Evolution, trošku vypadá jak headcrab. Už jsou netrpěliví poněkud. A ty to je zajímavý. Asi bych mě se uměl trošku hodit, ale mě to tak uchvacuje. Když se člověk dostane do hry, kterou hrál hodně dlouho, nebo často. Oh, oh, oh. Narychle. Když jste zvyklí na tu hru, tak si to prostě chcete otestovat, nebo chcete to vidět, nebo nevím. Chci to vidět, já to chci vidět. A co tady máme? Alyx je další testovací subjekt, teda nevím, proč tam Gordon, dávají Alyx, asi není to tak důležitá. Tak bys mohl zda. A tady je Eli. Chci říct, jsem pomalý. Indeed it is. It isn't. And it's our intention to send him back straight away in the company of your lovely daughter. Are you ready for us, Dad? You're all set on this end. Oh. Then let's do it. Go ahead. Judith. Let's see. The massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to CY base and LT orbifold, Hilbert inclusive. Conditions could hardly be more ideal. That's what you said last time. Uh-oh. Hey, yeah, about that cat. Initializing in 3, 2, 1. What cat? No. Fiddlesticks. What now? Doctor, the plug. Dear me, you're right. Gordon, běž, Barney, would you mind plugging us in? It's right there, Gordon. Well, tak jo. Ukaž tu. To už umíme, hej. Moje telekinetické schopnosti zhoršily. Pojď, pojď. Ano, tak já to používám špatné tlačítko. No, tady jsou docela nebezpečné prostředí, se mi zdá. Blesky. Oh. Ne. Tak jo. Pokud Alyx bude vybuchnutá nebo se objeví bez kůže, tak to je moje vina. Ale dobře. Tak pojď. Promiň, Alyx. Není dobrý. Ach, och. Did it work? See for yourself.
No to bude jednoduchý. To jich potřeboval, já bych hrozně chtěl být. Fantastic work, Izzy. Well, I can't take all the credit. Dr. Marley, neříkej to. Nebo tě uškrt. Right you are. Speak to you again in a few moments. Good job, Gordon. On that switch and all. I can see your MIT education really pays for itself. All right, Barney. Chytrej, ne, nějaký. Gee, thanks. Víš první. Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Víš, kolik mě stálo moje MIT education za milion za rok, nebo co? Nebo možná, nebo minimálně několik set tisíc za rok. Dolarů. Asi. Tak jo. Jdeme se obětovat pro dobrodružstva. Když teda bych v životě neudělal asi nehořil. A kec. Tak jo. Sakra, já jsem fakt nějaký vysoký. In 3, 2, 1. Barney, if you'd be so kind. Barney, ty mi pořád dlužíš to pivo. To mě zase jenom prázdné flašky. Ready! Dobrá, ne? Čau. Hele, tam je Galenga, pozor. Dobrý den, pane Brýne. Já jsem se chtěl zapojit do vaší... No, nic. Jsem chtěl být špion pro Brýna. Jsem hezký. Kde jste flákači? Gordon Freeman je tady. Zahra. No, zajímavé. Čau. Tak to jsme nedomysleli. Proč se nezatáhnou rolety, sakra? No, to bude zajímavé. Počkat, to je dlouho. No, zdá se, že... Ještě chvíli. Chci utéct. Ne, že by to pomohlo moc, asi. Vlastně máme na výběr. Počkat, tak kudy? Tudy? No, teda. Ale že se divím, že tomu městu se rovná nedošlo, že tady někdo krade energii docela kvalitně. Nebo teda možná je nějak vytváří sami, nevím jak. Na pohánění teleportů, nebo to možná stačí solárně. Pohánět? Co já to pochybuju? Tak jo. Pryč. Musíme se zachránit. Teď to bude určitě v klidu, žádné. Nebezpečí nás určitě nečeká. Už nikdy. Zakrání co jdeš zas? Já jsem zas dveřma. Dobře. Tak to má být. No sakr. Hey, Gordon! Oh. The Citadel's on full alert. I've never seen it lit up like that. Mm-hmm. Get out of City 17 as fast as you can, Gordon. Take the old canals, right? No, I'll get you to Eli's lab. It's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can. Who's I come with you, but I gotta look after Dr. Kleiner. Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa. I didn't. That's not mine. Good luck out there, buddy. You're gonna need it. Eek. Uh-oh. Když to zeberu, tak začíná boj asi. Moje první zbraň. Dá se to sebrat automaticky? Jo, nedá. No sakra. Gosh, co tohle je vůbec? Sakra. Pěkný. Jsem chtěl sehnat nějaké vlastní páčidlo v realitě. Na ně se dají sehnat takový, ale trošku jinak. Vypadající. Get the crowbar, to ukáže jak skla. Hold to select weapon, pravá ruka. Joystick? Hold? Proč? Aha, protože všecko ostatní už používám, tak gaž. No zajímavé. Takhle to funguje. Chytré. A už to držím automaticky. Pěkný.
Zase, že to možná je i vylepšili nějak, aby to vypadalo líp. Nebo to možná sebrali z jiné hry, nebo z Half-Life Alyx, nebo asi ne. Tyjo, to je fakt pěkný, tam ty detaily jsou fakt vidět, hezký. No. A i ty rukavice jsou zajímavý. Myslím, teda měly být ale oranžové, myslím. 102? Ne, 120, jo, to bude drsný. No, takhle to funguje. Co vtipný. Až to znovu. Dělá to. No. Dělá to spíš jakoby díry po kulkách, ale asi by to tak mohlo vypadat. A reaguje to na to? A dělá, počkat, reaguje to i. Počkat. Jo, reaguje to i vibracema. Ale na, jo. Počkat, to se sebe. A i trošku to reaguje na, jakoby, když to tohle dotknu, ale ne, neustále. Jenom nárazově. Pěkný. No nic. Myslím, že tentokrát dneska mi ani není blbě dokonce. Ale myslím, že bych měl otestovat, jak to vypadá, nebo se podívat, jak to vypadá. Jak to dopadlo, to nahrávání. Ty titulky možná budou tam zavazet. Ale to byla část, kde to bylo docela potřeba nechat. No, a příště se podíváme dál. Se začnu bojovat opravdu. Tak nezaručuju, že to dohraju, ale rozhodně to chci aspoň otestovat, jak tohle všechno funguje, abych to mohl... Tak počkat, to necháme na příště. Abych to mohl srovnat s jinýma hrama. Tak jo. To uložíme, myslím, automaticky, ne? Uložit... Ne, počkat. To uložím normálně. Je vidět, že nemusíte do toho ani mlátit do těch krámů. To reaguje na to aj tak. Pěkný. Chytrý. Tak jo, takže zatím díky za sledování. Neváhejte mi dát odběr, like nebo komentář. A uvidíme se v dalším díle. Takže zatím, čau.